Vypadá to, že už nahráváme. Takže krásný den úplně poprvé na Telegramu. Já jsem nadšená z té možnosti, protože uvidíme, jak rychle se začneme přesouvat z těch víc komerčních a totálně cenzurovaných platform na platformy, které podporují svobodný projev. A v tom je Telegram celkem super. A mám radost, že se mi podařilo najít i možnost, jak vlastně si číst zase to, co chcete sdílet, anebo říct, anebo se třeba zeptat během toho vysílání, protože jsem si nebyla jistá, jestli ta možnost na Telegramu je, ale jak vidím, že mi píšete, tak z toho mám velkou radost. Dnešní téma, dnes se to týká těl a týká se to, vlastně já jsem to nazvala alergický na tohle skutečnost, anebo imunní vůči téhle realitě, nebo tak nějak byl ten titul. A chtěla bych vlastně začít trošku ze široka. Dřív ve Foundation manuálu v kapitole o tělech jedna z prvních věd byla, že nemoci nemají až tak mnoho společného s nemocí anebo s nějakými symptomy, ale všechno společného s našimi úhly pohledu. Neboli jinými slovy, naše úhly pohledu jsou to, co vytváří buď pohodu a komfort s naším tělem, anebo nepohodu, nemoci a nejrůznější symptomy a nejrůznější projevy, na které my si potom stěžujeme, až tolik se nám nelíbí. Ale co kdybychom namísto toho, abychom si stěžovali na to, co vytváří naše tělo, se mohli dívat na úhly pohledu, kterými my dáváme pokyn našemu tělu vytvořit věci tady takhle. V Access Consciousness jste možná spousta z vás už slyšeli anebo víte, se díváme na to, že náš úhel pohledu tvoří naši realitu. A tvoří naši realitu v našem životě v jakékoliv oblasti, s tvorbou, se zaměstnáním, s naší finanční situací, a s tím, jak se projevují naše vztahy, jako ho si vybíráme, jakým způsobem jsme nebo nejsme schopni od nich přijímat a s nimi sdílet a věci komunikovat. To všechno záleží na našich úhlech pohledu a na našich češtinách, já jsem včera celý den mluvila holandsky a hned se to pozná. Na našich úhlech pohledu záleží i to, jakým způsobem se bude ukazovat naše tělo. A jestli naše tělo je v pohodě, jestli naše tělo má prostor, jestli naše tělo se cítí dobře a užíváme si s ním, anebo jestli naše tělo trpí a jestli naše tělo omezujeme a vytváříme jako nějakým způsobem méně. A některé ty úhly pohledu, které používáme k tomu vytvořit určitá specifická onemocnění anebo určité specifické symptomy jsou v rámci Access Consciousness notoricky známé a některé ne až tak. A třeba často udávám jako příklad na nejrůznějších webinářích, na nejrůznějších kolech, když někoho bolí v zádech, je dobré ptát se, co to je, co skrýváte za zády, co to je, co ukrýváte za zády. Když se malých dětí, když mají malé děti něco, bonbon nebo něco, co nemají mít, co by mít neměli, co našli někde tajně anebo prostě někde pozbírali a nechtějí, abychom to viděli, tak to hned schovají za záda. A to je to, co my, aniž bychom si to často uvědomovali, děláme s našimi záležitostmi a s našimi úhly pohledu v momentě, kdy máme v našem životě něco, co nechceme sdílet s ostatními a snažíme se to udělat kompaktní a schovat to, tak si můžete všimnout, že to jsou momenty ve vašem životě, kdy vás chytnou záda, kdy vás bolí záda. Někteří lidi to mají chronické. A spoustu věcí se snažíme nevidět sami, spoustu našich úhlů pohledu anebo spoustu našich záležitostí se snažíme schovat sami před sebou, nevidět sami. Další taková záležitost je, o které v Access Consciousness už víme dlouho a mluví o ní Gary, dlouho je rakovina. Na rakovinu se díváme jako
jako společensky přijatelný způsob sebevraždy a pokud položíme otázku, to znamená, že lidi, kteří už tady vlastně nechtějí být v tom vztahu, nechtějí být v tom zaměstnání, nechtějí být tady v těchto souvislostech a v podstatě vytváří odchod, tak svým psychologickým nastavením budou vytvářet rozklad svého těla tak, aby mohli odejít. A pokud je jejich úhel pohledu na to, radši skončím, než abych tady tohle musela prožívat, tak tělo vytvoří biochemicky takový stav, ve kterém začne vytvářet rozklad a odchod. A ta otázka, vlastně, kterou můžeme pokládat v takové situaci, je anglicky what are you dying to get out of? Čemu se snažíš uniknout smrti, kterou si vybíráš? Takže to je další příklad tady toho. A já zítra večer facilituju webinář na téma těla, alergie a imunita. A alergie jsou samozřejmě taky záležitost, která je vytvářena úhly pohledu. Spousta z vás, kdo posíláte dotazy, tak se ptáte na alergie u dětí. I na to se budeme dívat. Budeme se dívat na astma. To byla taky otázka. A speciálně ohledně astma je v Access Consciousness ještě více informací, které nejsou nikde v rámci žádného tréninku sdíleny v rámci manuálu. Takže na to se podíváme určitě dopodrobna. A děti často ukazují rodičům jejich úhly pohledu. Děti nemají úhel pohledu na to, co prožívají a jak to prožívají a co tím vytvářejí a zvláštně jejich těla. A naše těla tak jako tak nemají úhel pohledu a vždycky nám budou ukazovat to, co si myslíme my. To, co ten úhel pohledu, jaký máme my. Takže alergie už sám o sobě vlastně význam toho slova alergie je něco mi vadí, něco nemůžu, něco, na něco jsem alergická. Takže ta otázka může být na co, jaké úhly pohledu máte na život a na záležitosti v vašem životě a na co jste skutečně alergičtí, že kdybyste byli ochotní to přijímat, by to naprosto změnilo situaci s vaším tělem. Ale zítra se budeme tady na tohle dívat mnohem více dopodrobna a dívat se na to v nejrůznějších jiných souvislostech, dívat se na to i v rámci talentu a kapacit, které si nepřipouštíme anebo které naprosto odmítáme. Spousta ekzémů a alergických reakcí souvisí s tím, že máme talent pro práci například s entitami. A tam, kde se snažíme to nevidět, nevědět a nepoužívat tady tenhle talent, talenty a naše vědomí jsou něco, co nedokážeme vypnout. A v momentě, kdy se snažíme to vypnout, tak se to bude snažit s náma komunikovat o to více, o to intenzivněji. A to je to samozřejmě, co způsobuje i další iritace a ty alergické reakce. Takže k tomuhle všemu a taky k alergii na životní prostředí a na nejrůznější záležitosti sezónní se budeme dívat zítra. A k té části ohledně imunity. Já už jsem to zmiňovala různě na nejrůznějších sériích, ale vím, že spousta z vás se přidala k Access Consciousness třeba v poslední době. A tak tu informaci třeba ještě nemáte. Gary Douglas, když se díval na těla, a on má obrovský talent pro práci s těly, když se začal dívat na to, vlastně naše těla nefungují jinak než příroda. A on pozoroval zvířata, pozoroval divoké zvířata a díval se na to, jak je možné vlastně, že to vypadá, že jejich imunitní systém funguje jinak než náš imunitní systém. My se bavíme o imunitním systému v tom smyslu, že v momentě, kdy nás napadne nějaká nemoc, tak náš imunitní systém se začne bránit a vyvíjí aktivitu. A on si všimnul, že divoké zvířata v podstatě nejsou nemocné a nejsou, a ani to nevypadá, že by stárnuli v tom smyslu, že by na tom byli hůře a hůře a v určitý moment si vyberou odejít, ale není to tím, že už by nebyli schopné existovat, ale je to prostě jejich volba. A díval se na to, jestli lidská těla nebo naše těla, humanoidní těla, mají taky tady tuhle schopnost a zjistil, že máme tady tyhle imunitní systémy, které fungují úplně stejně jako u divokých zvířat a jako u jakékoliv jiné součásti přírody.
A nicméně u nás nejsou aktivní, jsou u nás deaktivované. A já si vzpomínám, že před 8 lety, když jsem byla na svém prvním třídenním body class, zhruba po 2 letech, co už jsem dělala access a vybrala jsem si tady tenhle trénink, tak na tom prvním, druhém, třetím, na těch, co jsem se účastnila ze začátku, já jsem velice rychle začala v Holandsku organizovat, nebo jsem byla požádána o to je organizovat. A my jsme aktivovali vlastně tady tyhle imunitní systémy na tom tréninku celé dopoledne a část prvního dne odpoledne nebyla tak, jak teď v rámci třídenního body class, že dostanete 60 procesů a můžete si z ní vybrat, co chcete a dělat, co chcete. My jsme tenkrát dostali 3 imunitní tělesné procesy, 3 tělesné procesy na imunitu, které jsou jiné než MTVSS, která vlastně teď je součástí Foundation, spousta z vás to dobře zná. A aktivovali jsme tyhle imunitní systémy, to je něco, o čem já se budu krátce, o čem se krátce zmíním ještě zítra na tom webináři, čeho se vlastně tahle imunita týká. A to je něco, co v Access Consciousness fungují ty tělesné procesy a práce na tělech tak, že v momentě, kdy určité množství těl aktivuje určité množství energie, tak ty ostatní těla to jakoby skopírují. Každopádně to mají otevřené jako možnost a v momentě, kdy přijdou do styku s někým, kdo už tak funguje, tak si to vlastně vyberou také automaticky. A to je teda něco, co vlastně v Access Consciousness dlouhá léta bylo takhle součástí třídenního body class a teď už ty tělesné procesy nejsou ani součástí toho tréninku. Proč? Protože v podstatě stačí, že ten facilitátor, kterého tam máte, že jeho tělo tyhle energie zná a vaše tělo už se chytne a máme obrovskou spoustu tělesných procesů v rámci Access Consciousness, které zapínají vlastně naše tělo, spouštějí v našem těle úplně jiné možnosti a umožňují našim tělům v podstatě vybírat si to, co vytvoří víc. To neznamená, že nikdy neonemocníme, ale pokud něco chytneme, tak to v našem životě zpravidla vytvoří víc. Já jsem třeba loni v dubnu, když jsem se vrátila z jednoho z kurzů v Česku, tak jsem měla taky covid. Na mě to nenechalo to na mě žádný velký dojem. Moje tělo se za pět dní přeskládalo, použilo to k tomu, vybudovat prostě ty protilátky, které jsou dobré mít. A teď, když se setkám se skupinou, když prostě jsem součástí skupiny, kde se ukáže, že někteří jedinci jsou pozitivní, tak moje tělo to vůbec to ne neregistruje, nebo vůbec to na mě nemá už teď vliv. A některé záležitosti budou těla vytvářet tady z toho tvůrčího úhlu pohledu. V mém okolí spousta facilitátorů koncem roku prošla covidem, někteří už během loňska nebo začátkem roku. A spousta těch, kdo to ještě neměli, to měli koncem minulého roku. Co ví vaše těla, co když to, spousta mi jich psala, já mám teďka covid, mě není dobře, da. Moje první otázka vždycky, co ví tvoje tělo, proč tady tohle vytvořilo, proč tvoje tělo chce projít stavem nebo tady touhle situací. Naše těla vědí přesně, pokud se o ně staráme, pokud s nimi komunikujeme, tak vědí přesně, co vytváří a proč to vytváří zrovna v ten moment, proč to vytváří zrovna, když nemáme žádné velké věci, které musíme dělat a které chceme dělat. Moje tělo si vždycky, když si vybere tady tenhle, já tomu říkám update, když si vybere projít něčím, co je diskomfortní, když si vybere projít něčím, co není úplně příjemná záležitost, tak si to vždycky vybírá v momentech, kdy nemusím cestovat, kdy nemusím facilitovat, v momentech, kdy mám na to čas a prostor. Naše těla vlastně tvoří z toho, co vědí a z toho, co my jim přikazujeme. Takže co když ty úhly pohledu, které my sdílíme s naším tělem,
nemusí být omezující, ale můžou být, může se to týkat vděčnosti, může se to týkat spolutvorby, může se to týkat přijímání. Co když se na naše těla můžeme začít dívat trošku jinak, než jak se na těla dívá tahle realita? Co když nás to, že jsme součástí excesu, že se začínáme, že se spousta z vás začíná otevírat tady těmhle možnostem, jak nahlížet na život, co když to může i pro vás znamenat naprostou lehkost a úplně jiné možnosti s vaším tělem do budoucna. Co samozřejmě tomu předchází, je naučit se bars, pravidelně si vyměňovat bars, naučit se některé ty tělesné procesy, umožňovat tělům dostávat ty tělesné procesy, naladit si více na to, co opravdu chce naše tělo, nesnažit se našemu tělu cpát to, co nechce. Takže zítra se na tady tohle všechno budeme dívat víc do detailu. Jsem si vzala starý Foundation manuál, kde spousta těchto věcí byla více dopodrobna vypsána. Každý zdravotní problém, který máte, je něco, co jste vytvořili. Můžete se zeptat, co se mi líbí na vytváření tohohle problému. Všechno, co to je, godzillionkrát zničíte a přetvoříte to. Godem bedrádenom, potom pok all night shots, boys and beyonds. A kolik chaosu byste museli dodat, aby tento zdravotní problém odešel. Všechno, co to je, godzillionkrát zničíte a přetvoříte to. Godem bedrádenom, potom pok all night shots, boys and beyonds. A proč chaos? Proč dodáváme chaos? Proč se ptáme po chaosu, pokud chceme otevřít naše zdravotní problémy a začít je měnit a začít je opouštět a začít vytvářet radostnější, šťastnější a snadnější život s naším tělem. Proč dodáváme chaos? Protože jakýkoliv problém, který vytvoříme, je něco, co souvisí s těmi úhly pohledu, tak jak už jsem o tom mluvila, které jsme určitým způsobem uspořádali. Každý pevný úhel pohledu je něco, co se vlastně tímhle způsobem snažíme uspořádat v našem životě a fungovat tady z toho, protože tomu věříme, že to je tak. Že to nemůže být takhle, že to nemůže být takhle, že jsme si to vybrali, nebo že si to my vybíráme tak. A v momentě, kdy uděláme ve věcech pořádek tady tímhle způsobem a věci zpevníme, tak naše tělo vlastně už nemůže flexibilně reagovat a vybírat si z celého toho spektra, které by mu umožňovalo vytvářet to, co v ten daný moment je přínosné. A když přidáme chaos, tak vlastně otřeseme tady tím pořádkem a tělo může věci přeskládat zase jinak. Gary a Dane, když se dívali na to, jak těla vytváří nemoc, tak vlastně zjistili, že my uspořádáme naše pevné úhly pohledu takovým způsobem, že naše tělo nemá jinou možnost, než nám ukázat tady tyhle symptomy nebo tady tenhle zdravotní stav. Takže proto se ptáme po chaosu a proto se díváme na to, okay, co jsem tady uspořádala takovým způsobem, že mi to neumožňuje vybrat si znova rovnováhu, že to mému tělu neumožňuje vytvořit znova zdraví nebo uzdravit se. Takže to je taky něco samozřejmě, o čem budeme mluvit zítra. Dívám se, o rakovině jsme mluvili, krátce jsem to zmínila. A pokud máte problémy se srdcem, ptejte se, o čem jsem se rozhodl, že mi to zničí srdce. A já jsem zvědavá samozřejmě na otázky, které máte vy i v souvislosti s tou situací, jaká je ve světě teď, i v souvislosti s tím, co se vám podařilo vytvořit nebo vašim blízkým podařilo vytvořit v jejich životě. A na to se samozřejmě můžeme taky podívat a můžeme záležitosti vyčistit. Takže já se pokusím, doufám, že i tady na téhle platformě nám to půjde nahrát, nám to půjde stáhnout, nám to půjde přesdílet. To uvidíme. Každopádně díky moc, kdo jste na téhle premiéře. Já plánuju se tady objevovat s živými vstupy častěji. A v podstatě je přesouvat z Facebooku na Telegram a více záležitostí přesouvat z Facebooku na Telegram, protože z Telegramu nevidím Telegram vyhazovat zajímavé osobnosti, které sleduju a které už v podstatě na Facebooku nemají vůbec prostor.
Takže co, když můžeme podporovat tady tyhle platformy, které se o nás starají? Co, když to může být vzájemná záležitost? Každopádně mám radost toho, že tady tohle existuje a že se mi to nějakým způsobem podařilo objevit a snad to bude fungovat. Díky všem, kdo jste byli u toho. A pokud máte něco, nějaké poznámky ohledně toho, jakým způsobem se nám to podařilo nebo nepodařilo najít, co byste rádi se mnou sdíleli vzhledem k příštím vstupům a jaké je vaše srovnání třeba s těmi živými vstupy, které jsem dělala dřív, tak mi to napište všechno na Telegram. Mě to zajímá, protože samozřejmě chci, aby to nějakým způsobem bylo i do budoucna komfortní, kvalitní a přínosné pro nás všechny. Takže díky moc, kdo jste byli u toho. Já teď vypnu nejdřív ze všeho záznam.